Tady v téhleté malé plechovce je miniaturní množství teplé vody, kterou já teďka přivedu k varu. Normálně by ta voda se stala vodní párou a vytěkala by ven. Jenomže v tomhle případě tomu brání špunt na vršku plechovky, takže ta pára zůstává uvnitř a tlačí na stěny plechovky. Ještě chvilku počkáme, až tam vzroste tlak. A jakmile se tak stane, tak já celou tu plechovku otočím a ponořím ji do akvária se studenou vodou. A můžeme sledovat, co se pak stane. Vidíte, že plechovka úplně změnila tvar, pokroutila se, jak kdybychom ji chtěli vyhodit. A je to dáno tím, že jak došlo k tomu kontaktu se studenou vodou, tak se tam prudce snížil tlak a díky tomu prudkému snížení došlo právě k té takzvané implozi, neboli vbuchu, kdy na rozdíl od exploze, která rozmetá materiál naopak do všech stran, tady ta plechovka se vcucla sama do sebe.